je to blbý, jak to řeknu, ale mě v 45 vlastně to úplně dobře nedělá, jak to teďka je, jako, že lidi mi mají radši, že jsem neželal na ostrově, než jsem hrál fotbal, ty vole. Yes. Já přijedu do Hradiště, vole, na benzinku a je, pane Švacara, můžu se s vámi vyfotit a říkám, jo, já jsem tady 5 let hrál, vy si mě pamatujete? Jste hrál, co jste hrál? Já jsem vám fotila na tom ostrově, jak se nežral. Tak jako, je mi to takový divný, no, že jsi slavnej jako z toho, že sedíš na ostrově a sereš do písku.